Kámo, UFON vypíjený. Legit, okej. Můžeš mi říct, proč tohleto ty typci dělají, že mě jako sprejou podlahu, kdy jsou naproti mě doslova. Ty brain dead. Zále se zpátky na Mars, haha, lol, haha. No, to je to otázka. No, a co bych měl hrát, kouči? Dead by Daylight. A to jsem hrál včera na odreagovačku. No. Já? Oni si jdeme CSko, ne? Víč, napravit včerejší úpravu. Ještě by ti to spadlo, že jo, ta kripla. No, spíš bych se jenom váleček. A jde retro, on je proč ten dlouhý mapu. Krabs, pak možná. No, to je Krkonoši. Jo, tak to si dal polec, Krkonoš. Ahoj Violetku, jak se máš? Já jsem mám skvěle, čili jsi v Krkonoších. Pozdravuju, retro. Třeba si pozrieť videoklip na tuto songu, tak jo. No, ale to, ne, tak on jel do Liberce na ještě, že jo. A tam spadla ta lanovka zrovna. Ty p***o. Už jsem se bál, že to netrafím, že ještě jde někde jinde. Čapám do... Kamo, dobrý, to info ne, ale to je arány legit. Už jste včera za zlou zli potom DBD? Prohráme jsme 16-14 a musíme mít to v posledních třeba 10 minut zkašlo. Mě vypadla internet na 10 minut, no. Nevím, kiky, možná později, nevím. Proto unlucky, no. User joined your channel. To chceš? Call on me. Nebo bych zachytil ten Dreamhack? Až 7, nevím, retro bez CSK, teda CSK bez retra není retro, teda. Nezvíču. Jako nemáme nikoho, kdo by hrál vypadá. No právě, vole. Máme to, ne, ty vypaře. Hej, Violete, kolik mám goldů, prosím tě, mám na spát, nebo nemám? Mám vědět do p***i. 88. Máš přesně, hh, goldy. Kámo, dobrý, klidu, ne. Jakože, hahaha. Jakože, ha, to je vůbec jako. Bez p***. O, týpek. Kámo, než je 7 lidí. Ale docela potichu. Měl jsi mu nějakou šerbu na hlas, ty piče. Měl jsi mě reálně dát kys na hlas boosta. Kamo, doslova to, že to je do půlky. Doslova to, že to je stejně jak MOA! Jako doslova, nás máš jen slumený, tak, no. Ježiš, tak jsem si docela zahrál, Kingu. Ty do kouny, halo. To je jedno, aspoň ten jeden big. Dobrý chillin. 2-2-2-2! Dobrý. Legit chillin. No, tak to, no, tak to, no, tak to nevím, no. No, to teď. No. No. Tak to nevím, no. Kolik rány může mít? No nedám, protože on je low. Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Je to fucká hůrn zlou. Je to nezvolat takovým vítem. Sedm pedů, ho, ho! Hej. Jako máš víc pedů, než je lidí, vole. Tak to no, můžu perovat na každýho, vole. V podstatě, a pak ti zbyde ještě ran. A počkej, už další umřel. Mám před barákem, park. A on je teďka je nějaký lampionový průvod do p***y. To mě zmrdu jak svině. Běž je tam strašit. To možná, že by to nevyplašíš, vole. Já nemám doma dynamit, vole. Jako měl ten ta. Samozřejmě v Robloxu. Zlatý skár tady yeah. Moc, no. To je ejmíček, no mňa. No, jako tak zlatý spas skár, teda nevím, no. No jako zlatý skár má reálně největší bloom, protože to je největší rarita. Tím nižší rarita, tím lepší bloom. Tak já mám pocit, že dostanu f***ing bullet. To je nějaký peace control, Kyle. Taky prsi, no, ty piče, jako. Dobrý, já boxu, jinak fakt půjdu do lobby. Tak mu dáš 200 prostě, znáš se, jsi rakutná. No však já vím. A pojď Eddie dolů. O. Ty dáš si přesně se ty viděl. NAAA! To je fajná věc. Lucky pičusek, vole. Ty peček, Eddie, to je hrd. No, tady máš k***ka. Je drol.
Ketrol. Neřád volá. Ketrol neřáde. Ty jsi takový neřád. Zápek bych to kreativo jako já, ale jo, no. Co máš pak, Saje? Nemal jsem, byl jsem v napínám fajtu. Kam mám 13 pedů, p***o. Mě nebude hrát teda s Uplifán. Jenom konzola. To je jedno, i to je úplně. To hraje dneska. A jak Dortmund? Liverpool a Celtic. Ještě prosím, ať vyhrám. Nice, za 30. Děkuju, nevěrám, oni šal, nemají, nemají šan. Fuck, ale jsi se děl. A já mám kartu, kdo bude mít. Hlavně hraje Sheriff teda spol proti Interu. Sheriff vyhraje a kdyby tam ne, tak směl. Já to nevím, že si mu bys malé toko, kdyby prohrál. To je za fight tohleka. Mohl tam padnout vám pan píče. Dneska jsem se probudil, zase vidím všude, že jaký je Ronaldo bůh. Já jsem se dneska probudil. Protože jsem zařídil remízu s Atalanto. Ano, já se ráno probudím a vidím 10k nakažených. Očkovaných nemocnici přibývá. No, je to hovna kopr. Přijde mi vakcínu, praktikum vyvolají i lidé, kteří to si očkování odmítali. No vej, Nizorusku vykvetla po 24 letech zacá rostlina falického tvaru. Jo, let's go! A to je huge, ale to je huge. To je dobrá hla. Tak to co za tvar. Kámo, to jak hraje ten týpek proti mě jako. Polčínská tenistka obvinila bývalého vicepremiéra Žipří. Je. Yeah. Nevadí, zkusíme znova. No way, zemřela Jana Ochmanová. Jak? Jana Ochmanová. Tak to není dole. Dále se to v pohádkách. Jak? Ah! Pohádkách, ty ale jak se jmenuje ještě jednou? Altmanová Jana. Ukáž, uděláme se. A jo, ty p***o, to znám. Já mám prostě k němu pedu jak dement. Tak ho podkopej, tím to ničem nestojí. On zapalil, rec. Jo, to taková ta typická babča, ty vole. No, hrála babu přesky. Nice, super, let's go, man. Hoříš. Kámo, ale to je moc vysoko, když pednu sturma, myslím. No, tak se podívej, 60 let. Oh, let's go, f***ing outplay. Ho! Oh! Dělá ten zmeček. On to choukne prostě. Ty d***e zahranej. Už mohl být dead, ty k***o. Dobrý, jdu snad. Ty d***e, konečně to je. Jo no. Roll, no, první, první solo. Já, první vy. No jako jo, ale.